že k nám Dáda pozvala návštěvu až z Itálie. Pip, a koho? Mámu Marii. A jo. To si tak v Římě ulicí kráčím, celý nos vlastně si v zmrzlině máčím. Mám sebou malou kamarádku Lulu, o její mámě vyprávět vám budu. Směje se ráda a smutná nebývá, hraje si s dětmi a ráda jim zpívá. Na diskotéku se vozy je bere, prolejzá skály, postýlky jim z tele. Máma, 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 Maria, máma. Se baví, já hledám v hlavě otázky pravý. Chci se jí zeptat, zda někdy se hádá, a jestli třeba má i kosy ráda. Lulu se směje, že Oskar má smůlu, ta její máma prý nekouká vzhůru. Nos nosí rovně a rovná má záda, má prostě lidi i zvířátka ráda. Zůstat třeba 300 dní. Mám.